collaborative, energetic, and broad-minded. Je to člověk, který je velmi komplexní. Na ekonomii mě fascinuje to, že skutečně člověk se může podívat kolem sebe a začít přemýšlet, proč se tak lidi chovají, proč se kolem nás děje to, co se děje, a snažit se tomu porozumět a případně vylepšit. Pan doktor Matějka se již delší dobu věnuje otázce toho, jakým způsobem se lidé, organizace, dokonce i státy mohou rozhodovat v době, kdy jsou zaplaveny informacemi, které je nějakým způsobem potřeba klasifikovat, třídit, filtrovat a rozhodovat se o tom, které z nich mají relevanci nebo ne. Beru jako předpoklad, že lidi nezvládají zpracovávat všechny informace, že si neumějí číst všechny zprávy, neumějí se sledovat všechny detaily, co se ve světě změní. A pak se snažím popsat, co z toho teda plyne. Co z toho plyne pro trhy, co z toho plyne pro fungování vlád, co z toho plyne pro lidi, jak spotřebovávají, co si vybírají za produkty. První část je skutečně tomu lépe porozumět a druhá část je udělat návrhy, co by se mělo dělat. Jeho vzdělání není čistě ekonomické, je to člověk, který prošel velmi zevrubným školením na amerických univerzitách v matematice, studoval fyziku, takže ten jeho přístup potom k ekonomii jako ke společenské vědě je podstatně jiný než od typických specializovaných ekonomů. There's certainly no one else in the Czech Republic who is working on this, and he is internationally known. He has given talks all over the world and is well known to economists around, certainly in the United States. Ty problémy, které řeší, nejsou lokálního charakteru. Takže to, co řeší, to znamená mechanismy toho, jakým způsobem se lidé rozhodují, co je pro ně relevantní na základě jejich vzdělání, na základě jejich původu, na základě mnoha dalších proměnných, je přesně to, co z něj činí vynikajícího vědce nejen v našem, ale i v mezinárodním kontextu. Let me just say, I can't think of anyone more deserving of recognition as a rising star in social sciences than Philip.